Láďo, ty jsi hrál za Litvínov, budeš proti němu hrát poprvé v pátek. Asi znáš ten tým nejlíp z kabiny, na co se máme připravit? Tak je to hlavně skoro taký útočný tým, který někdy se dá povedať, že čaká prostě na ty prečíslenia a treba být hlavně obezřetný v obraně a připravit se na nich poriadne z defenzívnej stránky a si myslím, že u nich v pásme budou mať s nami velký problém a ten by si mohli využít. Možná to bude těžší zápas než proti silnějším soupeřům, protože hrajete o důležitý body, jste v podobné části tabulky. Co v tomhle směru očekávat? Tak bude to boj, určitě. Teraz se tu bojuje o každé body a my to musíme zebrat zodpovědně a prostě do toho zápasu jít iba s tím, že jdeme vyhrať a prostě jít tvrdo do nich a verím, že to zlomíme a že jich budeme tlačit iba pod seba. Jak už jsem říkal, strávil jsi tam loni sezonu, máš tam určitě kamarády, psali jste si nebo budete si psát? Tak možno nějaké podpichovačky budou, když budeme mít rozcvičku, ale nějak jsme si nepísali, nejsme nějak v kontakte, čiže každý to bere profesionálně, každý chce vyhrať a teraz hrám základnou a chcem vyhrať každý jeden zápas základnou a proto urobím všetko. A budeš to brát nějak teda speciálně, proto jsi tam hrál loni? Vždy to je trošku špeciálne, keď hráte proti bývalému klubu, ale tak proste treba sa na to pripraviť na zápase každý iný a iba sa sústrediť na to, že ideme podariť všetko v výhre a proste sa budem sústrediť na to, iba aby som podal čo najlepší výkon a pomohol mu to vyhrať.